Takže když bych na ten závěr, prosím vás, je to nedostačující počet souší. Pokud je v tom 30, 35 kilometrů, což tam teda je, tak zkrátka těch 5 nástavků je nedostačujících. A konečně jsem pochopil u toho optimalizovaného plodiště, co to je ten počet 6-7 nástavků medníkových. Tam tkví to obrovské protirojové opatření. V tom díle, v těch souších. Jakmile se nám to začne dole ucpávat, je problém. Přidával jsem tady po jednom, některé byly na čtyřech, takže docela jistě chápete, nebo já aspoň chápu, že tudy cesta ještě nevede, že potřebuju mít opravdu dostatek díla a zdravím krakovníků, kteří chtějí včelařit s 4 nízkými nástavky, aby dole neměli matečníky, neznám řešení. Třeba na to přijdou a obohatí nás všechny. Takže tolik, takový závěr k těm protirojovým opatřením. Mně osobně je to v celku úplně jasný a ten, jakmile děláte prostě 50-80 včelstev za den, tak jednoznačně hnedka víte, který se chtělo rojit jak moc a co v tom včelstvu bylo. Takže to je jednoznačný. Jak vidíme, má k tomu vztah i kdy ty matky začaly na jaře klást, protože tehdy nedojde tolik k tomu zanešení. Je to tedy slabší, ano, určitě, ale je tam další poznatek. S tím, že podotýkám, není to návod k tomu vypouštět matky asi v půli března, to nikoliv, ale jsem z toho velmi potěšen, že tam ten soulad mezi tím je a není to jenom o tom, že najednou je příliv pilu, jak se říká, jo, anebo příliv sladiny a příliv té řepky a ta udělá tu rojovou náladu. Jo, příliv tam byl, 25 kilo tam bylo, ale rojová nálada tam nebyla, protože to včelstvo bylo v jiné fyziologické fázi. Takže hodně všechno souvisí se vším.